společnost a samozřejmě i ukrajinské filmařky a filmaře. Je to situace, ke které letos došlo, se kterou se nelze smířit, nelze ji přijmout a je potřeba vytrvat v té podpoře. Dalším důležitým tématem, který Jihlava letos přinese, je otázka etiky. Možná si ještě vzpomenete, že v době před pandemií byla západní společnost především zaměřená na otázky růstu, co je nového. Ale právě pandemie ukázala, že jsme možná křehčí, než si umíme představit nebo přiznat, a proto otázky duševního zdraví konec konců zpřítomněné na půdě festivalu i skrze inspirační fórum, tak otázky duševního zdraví poukázaly, jak je důležité žít v souladu sám se sebou. A to jsou otázky etické. Takže v Jihlavě proběhne první konference, první ročník konference o etice v dokumentárním filmu a také se budeme věnovat etice při programování filmu, protože kurátoři a dramaturgové čelí opravdu různým situacím, kde jsou vyzýváni k tomu, aby se třeba přidali na stranu některých konfliktů, nebo aby hráli nebo nehráli nějaký film, který vznikl třeba i velmi kontroverzním způsobem. A my se těmto otázkám chceme věnovat.